Dobrý den. Začátek se musím omluvit, že jsem zde nemohl být včera a i dneska jsem několikrát odbíhal. Ich muss mich entschuldigen, da ich gestern nicht da sein konnte und gestern bin ich auch mehrere Male weggelaufen. Ale pro nás Jihomoravany pořádat seminář v době vrcholícího vinobraní je tak trochu šílenost. Für uns Mährer ist ein Seminar zu Zeiten der gipfelnden Weinlese ein bisschen am Wahnsinn. Protože kromě toho, že působím na univerzitě, tak vedeme i Denn außer dass ich an der Universität tätig bin, habe ich da also für mich auch ein Weingut. Já si dovolím tady ten osobní úvod, protože on vlastně bude hodně souviset s tématem. Und ich gestatte mir diese persönliche Einleitung, weil sie sehr mit dem Thema zusammenhängt. Protože po převratu v listopadu 89 nám byl vrácen právě zkonfiskovaný statek. Nach der Wende 1989 wurde uns ein beschlagnahmtes Bauerngut zurückgegeben. Protože ty rezidenční zákony nějakým způsobem v roce 1989 pamatovaly na německé obyvatelstvo. Da die Restitutionsgesetze im Jahr 1989 doch in irgendeiner Weise auch der deutschen Bevölkerung gedacht haben. Když vycházel ten první velký restituční zákon v únoru 1991. Also das erste große Restitutionsgesetz im Februar 1991. Měl na začátku pozoruhodnou preambuli. Eine seltsame Präambel. Která pravila, že respektive se omlouvala, že nebude restituovat německé obyvatelstvo. Die sich entschuldigte, dass sie nicht die deutsche Bevölkerung restituieren wird. A to už byl průlom do tehdejšího myšlení. Und das war schon sozusagen ein Bruch und Einbruch in das damalige Denken. V průmyslových restitucích se nikdy nepodařilo nějakou restituci prosadit. In den industriellen Restitutionen ist es nie gelungen, eine Restitution durchzusetzen. Ale co se týká zemědělského majetku? Aber was das Landwirtschaftsbesitz angeht, Gutsbesitz. Tak německá menšina v českých zemích restituje. So hat die deutsche Minderheit in den tschechischen Ländern restituiert. A sice, und zwar, jihomoravští Němci, nebo společnost jihomoravských Němců už tu bohužel nebyla. Die Gesellschaft der südmährischen Deutschen war leider nicht mehr da. Už jsou to pouze individuální osudy. Es waren lediglich individuelle Schicksale. Němci netvořili žádnou mocenskou skupinu, byli politicky irrelevantní. Und die Deutschen bildeten keine Machtgruppe und waren politisch irrelevant. Ale s ohledem na Maďary, kteří v republice zůstali. Aber unter Beachtung der Ungarn, die in der Republik geblieben sind. A tvořili opravdu relevantní mocenskou sílu. Und die haben wirklich eine relevante Machtkraft gebildet. Tak došlo k tomu, že byly prosazeny restituční zákony pro německou minoritu, která měla československé státní občanství. So kam es dazu, dass die Restitutionsgesetze auch für die deutsche Minderheit hatte, die durchgesetzt wurden, die die tschechische Staatsbürgerschaft hatte. A právě v okamžiku, kdy parlament, respektive tehdy federální shromáždění československé a posléze Česká národní rada, und in dem Moment, wo das Parlament oder ja, die Nationalversammlung oder der tschechische Nationalrat tak bylo zajímavé pozorovat debatu poslanců, jak se kolem této politické agendě stavěli. Da war sehr interessant die Debatte der Abgeordneten zu verfolgen, wie sie sich zu dieser politischen Agenda gestellt haben. Protože, jak jsem řekl na samotném začátku, objevil se tady ten první průlom v tom kolektivním myšlení, průlom v těch velkých příbězích. Denn da nämlich erschien der erste Durchbruch im kollektiven Denken und in den großen Geschichten. Tam právě mířím, protože pokud mám mluvit o roce 1945, respektive o vyhnání. Und da will ich nämlich hin, denn wenn ich über das Jahr 1945 beziehungsweise über die Verbreitung sprechen soll. Tak můžeme zde samozřejmě hovořit o tom, jak říkal Ranke, jak se věci vlastně udály. Da können wir davon sprechen, wie Ranke sagte, wie die Dinge eigentlich geschehen sind. Wie sie sich ereignet haben. Gewesen sein, ja. Ale
Možná zajímavější by bylo spíš mluvit o tom, jak se o tom v české společnosti mluví. Aber interessanter wäre vielleicht darüber zu reden, wie darüber in der tschechischen Gesellschaft gesprochen wird. Že tato skutečnost je hotová, jsou to uzavřené dějiny. Diese Tatsache ist vollendet, das ist eine abgeschlossene Geschichte. Už jsme pouze jenom individuální osudy. Wir sind nur noch individuelle Schicksale. Aber keine Gesellschaft. Aber wir sind keine Gesellschaft mehr. A právě ten rozdíl 5 je v zásadě neuralgickým bodem pro obě dvě národní vyprávění, jak pro to národní vyprávění sudokrajinské, tak pro to národní vyprávění české. Das Jahr 1945 ist der neuralgische Punkt für die beiden Narrative, sowohl für das tschechische wie auch für Sudetendeutsche. Pokud se podíváte na ta česká vyprávění, tak rok 1945 je přirozeným bodem nula. Wenn man sich die tschechische Narrative ansieht, dann für sie ist das Jahr 1945 der Punkt Null. Je to černobílé, zlí Němci spravedlivě odchází, přicházíme my, horní Češi. Es ist schwarz-weiß, die bösen Deutschen ziehen ab und wir gute Tschechen kommen ran. A tenhle narrativ ještě vzniká samozřejmě v nejhorší možné době, která nás potkala ve 20. století. Diesen narrativ entsteht darüber hinaus noch in der allerschlimmsten Zeit, die uns im 20. Jahrhundert passiert und begegnet ist. Mám tě na mysli celou tu šílenou dobu mezi první a druhou světovou válkou. Ich denke an die ganze wahnsinnige Zeit zwischen den beiden Kriegen. Že to vlastně byla občanská válka v projektu 8. Das war im Prinzip ein Bürgerkrieg im wahrsten Sinne des Wortes. Celých 30-40 let. Die ganzen 30-40 Jahre. Čili je to doba, která vzniká na pozadí, nebo diskurs, který vzniká na, nebo vyprávění, která vzniká na pozadí toho nacionálního a socialistického režimu. Also dieser Diskurs entsteht auf dem Hintergrund des nationalsozialistischen Regimes. A samozřejmě je ovlivněn všemi těmi nacionálně socialistickými komponenty. Und wurde von all diesen nationalsozialistischen Komponenten beeinflusst. Mám ty kolem si samozřejmě nacionální socialismus český, retorty tu nacionální socialistickou revoluci od 1945 až 1948. Ich meine auch den Nationalsozialismus den tschechischen in den Jahren 45 bis 48. Který se pak bude transformovat do toho státního socialismu sovětského typu. Und das wird sich dann in den Staatssozialismus vom sowjetischen Typ transformieren. Na tomhle tom vyprávění, na tom, to je vlastně legitimizační mýtus. On bude mít, s tím vyprávěním se dá dělat různé věci, ale vždycky to bude mít své hranice. Also mit, das ist eigentlich ein Legitimierungsmythos, denn mit Erzählungen kann man verschiedene Dinge tun, aber es hat immer gewisse Grenzen. Takže byť před 70 lety se ten mýtus vytvořil s mnohými nepravdami, s mnohými věcmi, které nechtěly být vidět, s mnohými zločiny, které byly přirozeně přehlíženy. Po 70 Jahren ist dieser, hat sich dieser Mythos herausgebildet mit allen möglichen Komponenten, die nicht zu sehen sein sollten und mit allen vielen Tatsachen, die übersehen werden sollten. Mnoho těch věcí je samozřejmě po roce 1989 ve svobodných poměrech už diskutováno. Viele von diesen Dingen werden nach dem Jahre 89 in den freien Verhältnissen diskutiert. Ale vždy tato diskuze bude mít na české straně pevný limit. Aber auf der tschechischen Seite wird diese Diskussion stets feste Limite haben. Protože vlastně přináší legitimitu toho obyvatelstva, které žije na těch vysídlených územích. Weil es um die Legitimität derjenigen Bevölkerung geht, die auf den ausgesiedelten Gebieten lebt. Třeba Jiří Kacab o tom mluvil, jak tyhle ty hranice se v určitých krizových momentech objevují vys prezidentská volba. Jiří Kacab hat darüber gesprochen, wie sich diese Grenze zum zeigen in bestimmten kritischen Momenten, also Beispiel Präsidentschaftswahl. Ten mýtus je postupně tvrdost toho mýtu je postupně korigována, je přizpůsobována realitě. Die Härte von diesem Mythos wird nach und nach korrigiert und der Realität angepasst. První náraz pro ten legitimační mýtus byl po tom roce 89, protože náhle se mělo ukázat, že pro tamto obyvatelstvo, že mnozí vlastně žili zbytečné životy.
Der erste Anschluss kam schon nach dem Jahr 1989, weil es sich für viele Leute gezeigt haben, dass sie im Prinzip ein vergebliches, nichtiges Leben gelebt haben. Und so wurden die dann einer offenen Diskussion ausgesetzt. Und daher hat sich die erste Welle der antideutschen Hysterie nach dem Jahr 89 gezeigt. Přirozeně, že se tato hysterie nevztahovala na akademické prostředí. Diese Hysterie bezog sich natürlich nicht auf die akademische Umgebung. Už v disentu v 80. letech bylo vykročeno k tomu začít studovat ty česko-německé vztahy z hlediska racionality. Schon im Dissent der 80er Jahre, 70er, 80er Jahre wurde dazu geschritten, dass die tschechisch-deutschen Beziehungen unter dem Gesichtspunkt der Rationalität studiert gewesen. A dá se říct, že právě téma vysídlení Němců z Československa v těch 90. letech docela silně rezonovalo právě na těch vysokých školách Akademie věd. Und gerade in den 90er Jahren hat dann dieses Thema Vertreibung oder Aussiedlung der Deutschen sehr stark resoniert in den akademischen Kreisen und in der Akademie der Wissenschaften, in der Forschung. Začaly se objevovat právě práce, které byly vymezeny konkrétním regionům, už to byly diplomové práce, disertační práce. Und es begannen Arbeiten zu erscheinen, die dann durch konkrete Regionen begrenzt wurden, also es gab Doktorarbeiten und Diplomarbeiten. Přirozeně narážely i na ta komunistická dogmatická vyprávění. Sie haben natürlich auch, wurden auch mit den kommunistischen dogmatischen Erzählungen konfrontiert. Třeba tady na Jižní Moravě Silvestr Nováček, který popisoval právě události na Mikulovsku, byl schopen psát věty. Also Silvestr Nováček, der hier Ereignisse im Bereich Nikolsburg beschrieben hatte, war fähig, solche Sätze zu schreiben wie: Žádný divoký odsun nebo násilné vyhánění Němců do Rakouska se však na okrese Mikulov keine wilde, Aussiedlung oder keine Vertreibung von Deutschen hat, ist im Bereich Nikolsburg stattgefunden. Also es kam nicht dazu. Němci pocházeli do Rakouska. Die Deutschen sind freiwillig nach Österreich gegangen. To se vycházelo v redakci Rudého práva. Das ging in der erschien in der Redaktion der Zeitschrift Rudé právo. Odráželo to ty lidové pohledy na to sílení. Und es spiegelte die volkstümlichen Sichtweisen der Vertreibung. Ale třeba jak v Praze, na Karlově univerzitě, právě u nás v Brně, už se pak začaly objevovat diplomové a disertační práce, které se vybíraly z nějaký region. Aber sowohl in Prag als auch in Brünn an der Uni sind schon Diplomarbeiten erschienen, die sich dann immer bestimmten Regionen zugewandt haben. Čili třeba právě Bohumil Havlík vydal krásnou publikaci o vysídlování Němců, nebo vyšla jen ostatně o publikování o vysídlování Němců z okresu Nečice a z toho západomoravského pohraničí. Havlík hat eine hervorragende Arbeit geschrieben über die Aussiedlung im Bereich Dačice und Südböhmen. Pak přirozeně vyšla moje kniha. Dann war mein Buch rausgekommen. A postupně od té doby se objevují nás na katedře vyloženě lokální studie. Und seitdem erscheinen bei uns in unserem Institut ausgesprochen lokale Studien zu diesem Thema. Ale nějaká novější, to už máte téměř 20 let, ale nějaká novější monografie k dispozici není. Aber das hier schon, ist schon fast 20 Jahre alt, aber eine neuere Monographie steht nicht zur Verfügung, also im Gesamtmonograph. A možná to není tak úplně na škodu, že pokud se zjišťuje spousta detailů na té regionální úrovni. Aber es ist vielleicht gar nicht so schlimm, denn wenn man sehr viele Details auf der regionalen Ebene ermitteln kann. Protože bude muset generace historiků pak bude mít mnohem bohatější pramen základní. Denn die künftige Generation der Geschichtsschreiber wird eine weit breitere Quellenbasis haben. A bude definitivně ostřižena od pamětníků. Und sie wird dann definitiv von den Zeitzeugen abgeschnitten sein. Denn Zeitzeugen und Geschichtsschreiber verstehen sich sehr oft nicht so besonders.
historie věda má své metodologické nástroje. Aber die Historie ist eine Wissenschaft und hat ihre methodologischen Instrumente. Ale nic ošidnějšího než lidská paměť. Und es ist nichts, was trügerischer wäre als das menschliche Gedächtnis. Ale to, co právě do budoucna určitě asi nebudou spory o tom, jak věci probíhaly. Aber wenn in der Zukunft es dann keine Streiterei mehr darüber gibt, wie die Dinge verlaufen sind. Jsou věci, které nemůže zpochybnit žádný zastánce nebo naopak kritik vysílování. Es gibt Dinge, die kein Befürworter und auch kein Kritiker der Vertreibung in Zweifel ziehen kann. Vždycky tedy bude obraz toho, jak v tom mezičasí mezi květnem a srpnem 1945 byla přes ty hranice přehnána asi polovina všech jihomoravských Němců. Also es wird immer dieses Bild existieren, wie in dieser Zwischenzeit zwischen Mai und August 1945 etwa die Hälfte der südmährischen Deutschen über die Grenze getrieben wurde. Takže oblasti, jako bylo Dačicko, Vranovsko, Západní Znojemsko a některé okraje na východě, že v podstatě byly prostě Němců. Und dass einige Bereiche wie Freien und Westznajem und dann auch hier weiter Dačice und so, dass es einige Bereiche gab, die dann praktisch von Deutschen frei waren. Takže vlastně pro to organizované vysílení těmi železničními transporty zůstala se pouze jenom třetina toho německého obyvatelstva jižní Moravy. Und dass diese organisierte Aussiedlung mit Eisenbahntransporten betraf dann nur etwa ein Drittel der südmährischen deutschen Bevölkerung. S tím, že většina z nich pocházela z těch severnějších okresů jižní Moravy, jako bylo Pohořelecko, Moravsko, Krumlovsko, Vysočsko. Damit, dass einige aus den nördlichen Bezirken gekommen sind, wie Görlitz und Hustopeče und diese Regionen, die weiter von der Grenze gewesen sind. Pro budoucí historiky vždycky bude nápadný, výrazný podíl tzv. Artišanů. Also für die künftigen Historiker wird immer auffallend sein ein großer Anteil der sogenannten Österreicher. Jejichž zájmy dokonce tedy hájil i pověřenec. Deren Interessen hier sogar ein Beauftragter hier vertreten hat. Ale v zásadě bezúspěšně. Aber im Prinzip erfolglos. Všichni víme, že to Rakušanství bylo komplikovaný. Já vím, že mnohdy se pro nejednalo o Rakušany, ale o jihomoravské Němce, kteří se jenom ponechali rakouské státní občanství. Also es wir wissen, dass es eine komplizierte Sache war, dass es oft nicht sich um, dass es sich nicht um Österreicher handelte, sondern um südmährische Deutsche, die österreichische Staatsbürgerschaft erhalten haben. Samozřejmě tam je byl nápadný nejvíc ve Vlaticích, logicky. Und das ist in Feldberg im auffallendsten natürlich. To jsou takové ty strukturální pohledy, faktografické pohledy na ten proces vysílení. Das sind strukturell faktografische Aspekte des Aussiedlungsprozesses. Ale vždycky z toho někde vybuvá na povrch právě to vyprávění. Aber immer kommt, also kommt zur Oberfläche irgendwelche Erzählung, Narrativ. Vzpomínám si na případ jednoho obyvatele Sedlce u Mikulova. Ich erinnere mich an den Fall eines Bewohners von Sedlec bei Mikulov. Feuchtelsbrunnen. Feuchtelsbrunnen. Který za války přiběhl k partizánům Jugoslávii, k Titovi. Der im Krieg zu Titos Partisanen in Jugoslavien übergelaufen war. A poval se přirozeně argumentoval tím, že nemá být vyvlastněn, že vlastně není fašista. Und nach dem Krieg argumentierte damit, dass nicht enteignet werden soll, weil kein Faschist ist. Přirozeně se dostal do konfliktu s místním národním výborem. Natürlich kam ein Konflikt mit dem örtlichen Nationalkomitee. Mě ani tak nejde o ten konflikt jako argumentaci, protože když jsem oznámí, že přece jenom zkonfiskován bude. Also es geht jetzt mehr um die Argumentation, denn in dem Moment, wo angekündigt wird, dass doch konfisziert werden soll. Tak je, a on jim na to odpovídá, ale já jsem antifašista. On sagt, ich bin ja antifašist. Tak oni mu řeknou, dobře, tak ať vám dají ten statek Jugoslávci. Und da haben die ihm gesagt, ja, dann sollen ihnen die Jugoslavia das Bauerngut geben. Skončilo to tím, že nakonec mě skončil v rakouském Katzelsdorfu. Also es endete damit, dass trotzdem in Österreich in Katzelsdorf geendet hat. Ja. Tady jsme právě
toho momentu, toho ideálu nacionálního státu. Und da sind wir bei diesem Moment des Ideals des Nationalstaats. Kam tahle ta myšlenka, která je původně spjata s tím, že nám přinášela občanskou svobodu. Dass dieser Gedanke, der ursprünglich damit verbunden war, dass uns die bürgerliche Freiheit brachte. A tím nás to přivádí vlastně k nějakému pokusu o další pohled. Und das bringt uns zu einem Versuch um eine weitere Sichtweise. Když jsem psal tuhle tu disertaci, als ich diese Doktorarbeit geschrieben habe, tak jsem si říkal, když jsem ji dokončil, musím si dát od tohoto tématu odstup. Als ich das beendet habe, da habe ich mir gedacht, ich muss von diesem Thema auf Abstand gehen. Potřebuji psát o něčem normálním. Ich muss über etwas Normales schreiben. A tak vznikla politika o politice Jomra, kniha o politice jihomoravských Němců za císařství. Und so entstand dieses Buch über die Politik der südmärkischen Deutschen im Kaiserreich. Tam se z nás stávali příslušníci národa. Da wurden aus uns Angehörige einer Nation. In dem langen 19. Jahrhundert haben wir aufgehört, Untertanen zu sein. Und wir wurden freie Bürger. Und zugleich wurden wir aber Deutsche, Tschechen, Polen und Kroaten und so weiter. Výsledkem je pak právě to vysídlení. Das Ergebnis war dann die Verteilung. Ale samozřejmě není mezi tím až tak fatální spojitost. Aber es, die Verbindung zwischen beiden ist nicht so ganz fatal. Protože liberální a konzervativní koncepty 19. století to dokázali nějakým způsobem řešit. Denn die liberalen und konservativen Konzepte des 19. Jahrhunderts hatten gewisse Lösungsmöglichkeiten für diese Problematik. Dokonce i sozialistické koncepty to dokázali řešit. Und sogar vermochten es auch sozialistische zu lösen, also sozialistische Instrumente. Ale nacionální a socialistické koncepty ve spojitosti to řešit nedokázali. Aber nationale und sozialistische Konzepte verbunden miteinander konnten es nicht lösen. A to je celý problém důsledku první světové války. Und das ist das ganze Problem der Folgen des Ersten Weltkriegs. To je jaro 1917. Das ist der Frühling 1917. Císař obnovil ústavnost, povolal zpět Říšskou radu, obnovil, skoncoval s vojenským absolutismem. Der Kaiser erneuerte die Verfassung, rief wieder den Reichsrat zusammen und hörte mit dem Militärabsolutismus auf. Takže znova dostává ta občanská politika dech. Also die Bürgerpolitik bekommt wieder Atem. A občané vyjadřují, co vlastně budou po té válce. Und die Bürger äußern sich jetzt dazu, was sie eigentlich nach dem Krieg wollen werden. A zdejší měšťanský starosta Homa. Und der heute hiesige bürgerliche Bürgermeister Homa. Ve své jedné z prvních řečí mluví o tom, že je potřeba omezit moc kapitálu. Sprach in der ersten von seiner Reden, es von seinen Reden darüber, dass man die Macht des Kapitals einzuschränken habe. A že politika musí být navýsost sociální. Und dass die Politik im höchsten Maße sozial zu sein hat. Toto říká muž dobře situované měšťanské rodiny. Und das war ein Mann aus einer wohlsituierten bürgerlichen Familie. O rok později. Ein Jahr später. Jaro 1918. Frühling 1918. Když se Karl Bornemann léčí ze svého zranění na frontě. Wo Karl Bornemann sich von seiner Kriegsverletzung kuriert. Tak právě vstupuje do vznikající německé dělnické národní socialistické strany. So tritt er gerade in die deutsche soziale Arbeiterpartei. A opět se tady infrakují ty dva momenty, moment nacionální a moment socialistický. Und es verbinden sich wieder die beiden Momente, also das nationale und das sozialistische. A o rok později. Ein Jahr später. Mluví Bornemann o tom, že musí vzniknout stát, který bude Deutsch a sozial. Spricht Bornemann darüber, dass ein Staat entstehen muss, der erstens Deutsch sein wird und zweitens sozial. A o
opět má představu národního státu. Und er hat wieder eine Vorstellung eines Nationalstaates. Vrátím se ještě trošku do času monarchie. Ich kehre jetzt zurück in die Zeiten der Monarchie ein bisschen. Když dochází k rakousko-uherskému vyrovnání 1867. In dem Moment, wo es 1967 zum österreichisch-ungarischen Ausgleich kommt. Tak tohleto vyrovnání bylo jihomoravskými Němci a Němci obecně monarchii akceptováno jenom díky tomu. So wurde dieser Ausgleich von südmährischen Deutschen und von Deutschen allgemein nur dank der Tatsache akzeptiert. Že to předlitavsko bylo vnímáno jako německý národní stát. Dass das von Cisleitanien als německý národní stát. Als ein deutscher Nation, Cisleitanien wurde als deutscher Nationalstaat wahrgenommen. Němci představovali 2/3 obyvatelstva. Die Deutschen stellten 2/3 der Bevölkerung dar. A Češi, Poláci, Slovenci a tak dále. Und die Tschechen, die Polen und die Slowenen. A tak dále. Tvořili zhruba 1/3. Die waren etwa 1/3 der Bevölkerung. Teda s Poláky pak to bylo ještě méně. Mit Polen war es noch weniger, aber das jetzt nicht wichtig. Oni věděli dobře, že to, že toto nejsou Němci, ale stále ten národní stát vnímal jen to, že tím tmelem je německá kultura. Sie wussten sehr gut, dass das keine Deutschen sind, aber sie wussten, dass eigentlich der zusammenführende Teil die deutsche Kultur ist. Však toto 29 let nebyla pravda. Aber das war im Laufe der letzten 20 Jahre nicht wahr. Pak začali řešit kvadraturu kruhu. Und dann begannen sie die Quadratur des Kreises zu lösen. Jak z toho přelitavska udělat opravdu německý národ? So wie man aus dem Cisleitanien wirklich einen deutschen Staat schaffen kann. Stál v rámci císařství. Immer noch im Rahmen des Kaiserreiches. Přicházelo se na to. Und man kam darauf. Jak udělat z Čechů národnostní menšinu? Wie man aus den Tschechen eine nationale Minderheit machen könnte. To znamená oddělit Halič, oddělit Bukovinu, oddělit Dalmácii. Das heißt Galicien, Bukovina und Galicien wegzutrennen. Dalmácie. Tam měli Němci nějakou převahu. Und dort hatten die Deutschen eine Überzahl. Samozřejmě bylo toto bylo dříše snů, protože to narazilo na stejné limity jako později česká politika Československu. Es war natürlich aus dem Reich der Träume, weil es auf die gleichen Grenzen gestoßen ist wie die spätere Politik in der Tschechoslowakei, die Nationalpolitik. Když si zase Češi představovali, že udělají z Němců minoritu. Wo sich die Tschechen wieder vorgestellt haben, dass sie aus den Deutschen eine Minorität machen. A tady právě vidět dvě slepé uličky české i německé politiky. Und hier sieht man zwei Sackgassen der tschechischen und der deutschen Politik. Že jsou to dva národy. Zwei Nationen. Ale ani jeden nikdy nemůže být menšinou. Aber keine von ihnen kann jemals eine Minderheit sein. Němci sice měli za první republiku spoustu minoritních práv. Die Deutschen hatten zwar während der ersten Republik also eine Menge von Minderheitsrechten. Mělo to do mě tu chybu, že nebyli méně menšin. Aber das hatte nur den Fehler, dass sie keine Minderheit waren. Okamžiku, kdy politika přestala být liberální, svobodná. Und im Augenblick, wo die Politik aufhörte, liberal und frei zu sein. Tak to mířilo v té katastrofě 40. let. So führte das Ganze dann auf, dann stolperte das Ganze auf die Katastrophe der 40er Jahre. Protože nemůžu si představit, že by někdo někoho vysídloval a omezoval kolem roku 1890. Ich kann mir nicht vorstellen, dass jemanden aussiedeln und begrenzen und einschränken würde im Jahre 1890. Stejně jak se nemůžu představit v současnosti. Genauso wie ich mir das nicht in der Gegenwart vorstellen kann. Ich bin ein Optimist. Prostě politika něco nesmí. Die Politik darf ja wieder etwas nicht. Tady mám ty drobné příběhy ze Zlína. Wenn ich da die kleinen Geschichten aus Znaim habe. Tak předchůdce Heinricha Homy. Der Vorgänger von Heinrich Homa. Ve starostenské funkci. In der Bürgermeisterfunktion. Johann Hase. Který zastupoval ten německý liberální tábor. Der das liberale deutsche Lager vertreten hatte. Tak vzdoroval populismu křesťanských sociálů. Er widersetzte sich dem Populismus der christlichen Sozialen.
z jejich pohledu to byla novota, která se sem šířila z Vídně. Aus ihrer also ihrer Sicht war das eine Neuigkeit, die aus Wien hierher gekommen ist. To, co zastáncům toho křesťanského socialismu vyčítal, das, was diesen Vertretern des christlichen Sozialismus vorwarf, war, tak byla ta antisemitská retorika Liegerova. War die Liegers, antisemitische Rhetorik. Tady na Obrokové ulici. Je ty zase Obroková? Fotogaste. Měla zaznít ta slavná věta. Sollte dieser berühmte Satz erklingen? Zde v srdci jsme všichni antisemity. Hier im Herzen sind wir alle Antisemiten. Ale říkat to nesmíme. Aber wir dürfen es nicht sagen. Byl zde etos svobody, etos liberalismu. Es gab hier gab einen Freiheits- und Liberalismus-Ethos. Lidské konání mělo své hranice. Und das menschliche Tun und Trachten hatte seine Grenzen. Und das hat dann der Erste Weltkrieg erlischt. Nach dem Ersten Weltkrieg stirbt das demokratische Lager langsam ab. Jsou zde buď socialisté? Es gibt entweder Sozialisten und Nationalisten und ein bisschen Katholiken. Ale i ten katolický tábor je součástí národního tělesa. Auch das katholische Lager ist ein Bestandteil des Nationalkörpers. To jsou ty první okamžiky po první světové válce. Das sind die ersten Augenblicke nach dem Ersten Weltkrieg. Když přichází zástupci Bauernbundu, což byla svazská organizace křesťansko-sociální strany. Wenn die Vertreter des Bauernbunds gekommen sind und Bauernbund war eine Organisation der christlich-sozialen Partei, eine Bauorganisation. Jsou schopni se domluvit s agrárníky z tábora Deutschfreiheit. Und sie sind imstande, eine Absprache zu machen mit den Agrarleuten aus dem anderen Lager Freie. Deutschfreiheit. Což je všechno strukturovaný tábor nacionálů. Das ist ein weit strukturiertes Nationallager. Die sind imstande, eine Absprache zu treffen miteinander. Takže se jim podařilo paradoxně, takže se jim podařilo založit svaz zemědělců. Und so ist es ihnen paradoxerweise gelungen, den Bauernbund, einen Bauernbund zu gründen. Paradoxně proto, že přestože byla Jižní Morava převážně paradoxerweise deshalb, weil trotzdem das Südmeer überwiegend landwirtschaftlich war, gab es hier keine Agrarpartei. Und die entsteht am spätesten eigentlich von allen sudetendeutschen Regionen. Ale v tomto okamžiku byli i tradicionalisté po katolického ražení ve stejném národním táboře jako ti nacionálové z tohoto tábora ve Štajně. Aber hier in diesem Moment waren die Katholiken im gleichen Lager wie diejenigen aus dem Deutschfreiheitlichen. A jenom pro zajímavost, k tomu smíření těch táborů došlo samozřejmě ve Svatých Vinakovicích. Diese Versöhnung von diesen beiden Lagern hat sich natürlich in großer Sankt Ajax, ja. Kromě zarputilých marxistů byli všichni příslušníci národa. Also jetzt mit Ausnahme von wirklich verbitterten Marxisten waren alle die Angehörigen einer Nation. Mimo tohoto těleso vlastně nebylo občanské existence. Und außerhalb von diesem Körper gab es keine bürgerliche Existenz außerhalb des Nationalen. Zase už tam byl dlouhý náběh, že v roce 1905 proběhlo moravské vyrovnání. Am Jahre 1905 kam es zum mährischen Ausgleich. Češi a Němci si na Moravě jasně vymezili mocenské pozice. Und die Tschechen und die Deutschen haben in Mähren ganz genau ihre Machtpositionen abgesteckt. Byly přesně stanoveny počty německých a počty českých poslanců. Man hat dann ganz genau die Zahlen von tschechischen und von deutschen Bürgermeistern und Abgeordneten festgelegt. Mm-hmm. Tak před volbami se každý musel zapsat do volebního katastru. Vor der Wahl musste sich jeder in Wahlkataster eintragen.
buď do německého volebního katastru nebo do českého volebního katastru. Entweder in deutsches oder in tschechisches. Čiže na jednu stranu to byl pokrok. Es war auf der einen Seite ein Fortschritt. Dva národy dosáhly nějakého mocenského kompromisu. Zwei Nationen sind zu einer Art Machtkompromiss gelangt. Ale naskýtá se otázka. Aber stellt sich die Frage. Co s těmi? Was wird mit denjenigen? Kteří byli obojí nebo ani jedno. Die beides oder weder das eine noch das andere gewesen sind. V našem regionu zase krásný příklad Chorvátů z Mikulovska. In unserer Region wieder das schöne Beispiel der Kroaten aus dem Bereich Mikulovsk. Když přijela komise z Vídně. Als die Kommission aus Wien gekommen ist. A dívala se na zápisy do těch volebních katastrů. Und schaute sich die Eintragungen in den Wahlkatastern ein, an. A najednou zjistila, že všichni sedláci na návsi. Und auf einmal stellte sich fest, dass alle Bauern auf dem Dorfplatz nejsou schopni se rozhodnout pro český nebo německý volební seznam. Sind nicht imstande sich für eines der Wahlverzeichnisse zu entscheiden. Das deutsche oder fürs tschechische. Ta komise reaguje slovy. In die Kommission reagiert mit den Worten. Unglückliche Menschen. Unglückliche Menschen. Oni neví, jakém jsou národě. Sie wissen nicht mal, in welcher Nation sie sind. To znamená, že naše svobody, naše občanské postavení. Dass unsere Freiheiten und unsere bürgerliche Stellung. Bylo pevně svázáno s příslušností k národu. War sehr stark an die nationale Zugehörigkeit gebunden. A to je to černé kopítko tedy tohoto moravského vyrovnání. Ono ukazuje na možný konflikt do budoucna. Und das ist der Pferdefuß von diesem Ausgleich durch Schmerz. Protože pokud Čech není Čech, no pokud není Němec, vlastně nemá práva. Denn wenn man kein Tscheche oder kein Deutscher ist, dann hat man keine Rechte. A pak jenom stačí zostřené sociální a politické podmínky. Und dann genügen verschärfte soziale und politische Bedingungen. Přinese to myšlení, když někdo překáží, navagoru jeme pro vezení. Und dann kommt schon das, dass wenn einer hinderlich ist, dann kommt auf den Eisenbahnwagen weg. Čili každé naše povídání v roce 1945. Also unsere ganzen Erzählungen über das Jahr 1945. Zřejmě by mělo reflektovat celou tu genezi toho problému. Sollte wahrscheinlich die ganze Genesis von diesem Problem reflektieren. A hledět na to optikou toho občanského konfliktu v první polovině 20. Dass man die Optik, dass man da mit der Optik des bürgerlichen und Bürgerkonflikts in der ersten Hälfte des 20. Jahrhunderts zu betrachten. Ani meziválečné Československo, o to ještě méně Velkoněmecká říše. Auch die Zwischenkriegszeit in der Tschechoslowakei noch der Großdeutsche Reich. Nemohli představovat veřejné prostory. Konnten keine öffentlichen Räume darstellen. Pro nějaké racionální a liberální politické koncepty. Für rationale und liberale politische Konzepte. Skončilo to pouze etnickým čištěním. Es endete immer nur mit ethnischen Säuberungen. To znamená, že historiografie poté, co spoustu těch věcí podíše. Das bedeutet, dass die Historiografie, nachdem die viele Dinge hier beschreibt in diesem Kontext. Tak je zde spousta prostoru spíš věnovat se právě tomu diskurzu, jakým způsobem se ten pojem pojímá. So ist hier viel Raum, dass man sich dem Diskurs widmen kann, wie man diesen Begriff eigentlich auffasst. Což je asi ta idea, ke které to mé povídání mířilo. Was die Idee ist eigentlich, auf die all mein Erzählen hier jetzt abgezielt. Přirozeně žijeme už v nějakých konstelacích, už jsou evidentně neměné. Natürlich, wir leben jetzt in Konstellationen, die unveränderlich sind. Neseme si svoje rodinné příběhy. Wir tragen unsere Familiengeschichte mit uns. Mnohdy jsou ty naše příběhy naprosto odlišné od celého okolí. Vielfach sind unsere Geschichten ganz unterschiedlich von der ganzen Umgebung. Ale vyprávět bychom stále měli. Aber wir sollten sie immer erzählen.
právě vždycky jako věc, která se týká budoucnosti. Immer eigentlich als eine Sache, die unsere Zukunft betrifft. Hodina se neučíme kvůli tomu, jak to bylo. Wir in unseren Geschichtsstunden lernen wir nicht deswegen, wie es war, sondern ale právě proto, abychom se vyvarovali nesmyslů budoucnosti. Damit wir die Unsinnigkeiten der Vergangenheit in der Zukunft vermeiden. A skončím tam, kde končil Jiří Kacet. Und ich ende dort, wo Jiří Kacet endete. Že někdy se to zdá jako namáhavá práce, která nemá výsledku. Manchmal scheint es wie eine anstrengende Arbeit, die keine Ergebnisse hat. Ale přestaneme. Aber wir hören nicht auf. Tak.